Ale ten bude tvůj problém. To, že jsem zrychlil, to za to si můžeš sám, nemáš mi co předjíždět. Jejeje. Blinker tě nedává přednost. Ale kvůli tobě jsem... Můžu? Náč. Drachu, budu si jet, prosím. To, tak. To mi zní jako tvůj problém. A brý, máš tam místo. Seš čubrák, jenom by jsem ti chtěl říct. Mám 5 kiláků bunker doprava, tak chceš. To je tvůj problém. Ale ty se nevím. Když nemáš rychlost na tobě přijet, tak mě nemáš předjíždět. Protože tady nějaký inteligence, který jsem tady 2 roky zpátky vymyslel, že tady bude 10, že tady bude 110 maximálně a je to. 48 rek. On tě nahlá. On tě nahlá. Jár Fred. Kámo, týpek si prostě nedrží, on si nedrží odstup, víš co?